Ahoj, vítejte u prvního videa knižního banketu v novém roce, to znamená 2022. Já jsem se rozhodla, že letos budu číst méně knih, protože moje loňská Goodreads Challenge nedopadla úplně dobře, musela jsem ji na poslední chvíli snížit a i tak jsem ji doháněla na povídkách, o tom vám povím zase v některém z příštích videí, možná trochu se za to stydím, takže jsem si letos nastavila poněkud méně knih. Nicméně, ráda bych zachovala tady nějaké to komiksové povídání, už to nebudu nazývat speciály, takže vás vítám u novoročních komiksů knižního banketu. Tentokrát se podíváme na 6 komiksových knížek. 6. A začneme mangou. Mám tady hnedka 3 kousky. Všechno je to krev manga, ale nemám tady žádnou spolupráci. Je to víceméně, no ani ne tak náhoda, ale prostě krev toho vydává nejvíc. A začneme něčím pozitivním, hezkým, novoročním, zeleným. A tak tady mám Pokémon Red a Blue, hezky v zeleném balení. A je to teda už 6. díl tady této série. A nevím proč, myslela jsem si, že už to bude závěr, ale není. Příběh bude dále pokračovat. A tady na tomhletom příběhu je zajímavé to, že tedy, nemůžu vám toho říct moc, pokud jste nečetli ty předchozí, tak bych vám mohla udělat nějaký spoiler, což bych nerada. Prostě jde o to, že ti, kteří byli dříve nepřáteli, tak se najednou potkávají a mají společnou misi a nějakým způsobem se rozhodí, že teda určitou jeskyni budou prohledávat po dvojicích a vždycky ten los padne takovým záhadným způsobem, že jsou tu ty dvojice, které spolu dřív bojovaly, mají spolu nějaký problém. Takže se podíváme na to, jak společně bojují ti, kteří dříve byli protivníky. Je to vlastně celkem zábavný díl, včetně toho, že teda se tady nabírá na velké odhalení tajné identity Yellowa, neboli protagonisty těchto posledních dílů. Proto říkám, že tam je prostě velký náznak toho, že bude další díl. Samozřejmě, že se do něj pustím hned, jak si ho v tom knihkupectví všimnu. A jako druhý bych vám ráda představila relativní novinku One Punch Man. Říkám novinku, ale už k tomu vyšel i druhý díl v češtině. Já jsem tuhletu knížku četla ještě v prosinci. Je to pro mě takovéto dílko, které bylo hodně nahypované, já jsem se na něj těšila, proto jsem si ho prostě koupila, když jsem ho viděla, ale v dalších dílech pokračovat nebudu. Nechápejte mě špatně, neříkám o té knize, že je špatná, ale prostě nesedla mě osobně. Jde o to, že já na té knížce oceňuju fakt zajímavý nápad. Jde o to, že máme hrdinu, který je tak strašně dobrý, že všechny porazí, nemá v podstatě žádnou výzvu a už se začíná nudit. A mně tohle to přišlo jako naprosto skvělý nápad, ale nevím, nějakým způsobem, a neřeknu ani konkrétně proč, jestli tím, že nejsem cílovka, jestli to je prostě o tom, že objeví se nepřítel, buch, a no prostě nedostala jsem od toho to, co jsem čekala, možná bych čekala i víc vtipů, víc takových těch narážek, je to spíš o těch soubojích, než o tom, že by v tom bylo něco dalšího. Navíc občas jsou ta místa dost až jako zběsilá. I když to se zběsilosti týče, o tom si povíme v některém z příštích komiksů. Další věc, tedy třetí manga, o které chci mluvit, tak je zvrácená. A tohle, to je fakt něco neskutečného. Je teda takhle silnější a je to příběh mladíka, který, když jde v noci vynést odpadky, tak u popelnic najde sedět dívku v lolitkovských takových rozdrbaných šatech. A bohužel se s ní dá do řeči. No a teprve poté, co se mu děvče nacpe do života, tak se od přátel ze školy dozví, že vlastně je to jakási urban legend o holce, která hledá bratříčka a pokud ji uvidíš, tak ji nesmíš odpovědět. Což je přesně to, co on udělal a všichni před ním, kterým se to stalo, umřeli a nikdo z nich hezkým způsobem. No, takže tady tento mladík teďka musí řešit to, jak se zbavit této dívky a pokud možno přežít. Ovšem, jak už z názvu vyplývá, dívka není úplně mentálně v pořádku a celý ten příběh je takový momentálně ne úplně v pořádku. Je naprosto skvělý. Jakože jo, hodně se mi to líbilo, hodně mě to bavilo a navíc ještě ta knížka je tady na konci potom doplněna takovými třemi kratšími příběhy, které jsou stejného autora, ve stejném stylu, ale jsou kratší, jsou z jiného světa, už tady o zvrácené není ani slovo, je tam zase jiná taková tajemná zápletka a teda musím říct, že ty jsou taky dost wow. Takže zvrácenou určitě doporučuji, můžete to udělat jako já, pokud se vám nechce třeba kupovat tady ty velké sešity,
Půjčit si to v knihovně za mě je naprosto skvělý krok a naprosto skvělá kniha. A teď teda se posouváme dál, a to do sekce velkých a hodně barevných knih. Trilogie Nikopol je knížka taky poměrně nová, takhle v tomhletom úžasném velkém vydání. Vyšla v Argu loni, ale ty příběhy jednotlivé jsou starší, takže předpokládám, že někteří čtenáři už můžou znát ty příběhy nějakým způsobem jednotlivě a minimálně ten první z nich byl, domnívám se, i zfilmován. Hlavním hrdinou je kosmonaut jménem Nikopol, který je za určitý přestupek už v 90. letech, samozřejmě jedná se o alternativní svět, i když to tady vzniklo dřív, tak nevím, jestli počítali s tím, že v 90. letech už tuhle technologii mít budeme. No každopádně v 90. letech je v hibernovaném stavu vystřelen do vesmíru, kde má strávit asi 20 let v hibernaci, jenomže potom se něco porouchá, on je tam teda 30 let a po těch 30 letech se vrací zpátky na Zemi, kde je tedy odhibernován, při té odhibernaci nějakým způsobem přijde o nohu. A tady na Zemi se ho ujme bůh, uprchlý egyptský bůh a pak se tam semele strašná spousta věcí. Nebudu vyprávět nic dál. Každopádně dívka s přirozeně modrými vlasy, rty a bledou, úplně bílou kůží, ta se vyskytuje ve druhé povídce Volavka a v té třetí potom, no co vám budu. Ta první je dobrá, ta druhá mě bavila nejvíc a ta třetí to už je potom v podstatě jenom maglaj z všech těch osudů, těch lidí, nelidí, mimozemštěnů, bohů, polobohů, já nevím koho všeho, se kterými jsme se seznámili v průběhu tady těchto dvou povídek prvních, tak v té třetí se nějakým způsobem potkávají a na mě už to byl moc velký maglajs, fakt jako mazec. Navíc ta kresba sama o sobě, ona je hrozně zajímavá, protože je detailně propracovaná v určitém smyslu stínování vlasů, takové ty věci, nebo potom práce i s vodovkama, detailně vykreslená lidská, nelidská a jiná těla. V tomhletom duchu jo, ale zejména tady na začátku, jak ty postavy mají to úplně příšerné líčení. To je tak strašně cirkusový. Ach, nemůžu říct, že by se mi to líbilo po té, řekněme, vizuální stránce, ale připouštím, že to má svoji uměleckou hodnotu a k tomu komiksu se to prostě hodí. Takže trilogie Nikopol jako rozhodně zajímavý pro mě experiment, vybočení a pokud znáte ty původní povídky, máte k ním nostalgii, tak vás určitě kniha zaujme. No a to je asi tak všechno. A na závěr moje svým způsobem oblíbená série Requiem upíří rytíř. Já tady mám knihu třetí, ale týká se tohle povídání i knihy druhé, protože tu jsem četla a už jsem ji musela vrátit do knihovny, takže tak. Máme tady týpka, který býval nacistickým vojákem, no a za své služby, činy, úžasnosti se z něj potom po smrti stal upír, takhle krásně, úžasně potetovaný. A tenhle ten dotyčný v průběhu toho druhého dílu, nebo už teda na konci prvního, ale v tom druhém se s tím pracuje víc, zjišťuje, že je reinkarnací, nebo jak bych to řekla, sdílí tělo s nějakým jiným starým legendárním nemrtvým. No a trošičku se tam rozebíhá takový ten boj o to tělo. Je tam strašná spousta frakcí, které se spolu melou a přiznám se, že ten druhý díl mě až tak moc nebavil, protože byl hlavně o těch intrikách a v tom druhém už se zase jakoby víc něco děje. Je tam i trochu víc sexu. Ve druhém díle se můžeme třeba dozvědět, že ano, i pohlavní út má tetovaný, nejenom teda celý zbytek těla. Tak, co je na těchto knihách úplně super, je prostě to, jakým způsobem si autoři dělají legraci z všemožných osobností, které jsou třeba známé historicky, jakým způsobem se tam i pracuje s jazykem, narážky na různé super kontexty a tak. Jako v tomhletom smyslu mě to baví. Z těch dvou dílů, druhého, třetího, mě daleko víc bavil ten třetí. Ona celá ta série má mít, nevím, asi 13-14 dílů a jsem fakt hodně zvědavá, jestli se někdy stane, že to v češtině vyjde celé. Vlastně bych za to byla celkem ráda, i když opět, jak vidíte, je to velký drahý komiks a mám ho tady z knihovny. Ale proč toho nevyužít, když už tam dělám, že jo? No. Takže pokud máte rádi černý humor a nezaleknete se
násilí, erotiky, rádi hledáte skryté dvoj až trojsmysly, tak si myslím, že by vás tahle ta šílená, zběsilá jízda mohla bavit. Ta kresba je prostě úplně uchvatná tím, jak je detailní. S čím já osobně mám problém, a možná právě i v tom mi způsobilo to, že ten druhý díl jsem trochu hůř chápala. V tom třetím už jsem věděla, že to mám očekávat. Některé ty stránky se čtou po stránkách a některé se čtou jakoby skrz. Což prostě stěžuje to čtení a je potřeba si tu dvojstranu nejdřív prohlédnout, než se pustíte do čtení, abyste věděli teda, který způsob zvolit, protože jinak to asi nebude dávat moc smysl. Taky se mi občas stalo tím, jak jsou dobře ty panely rozplahnované, že když jsem omylem otočila dvojstranu, tak jsem si vlastně vyspojovala nějaký zvrat, který se stane v posledním okénku té předchozí strany. No, prostě tak. Za mě naprosto jako svým způsobem úžasná, byť jako šílená, zvrácená věc, tak Requiem pro určitý druh publika doporučuju. To je pro tuto chvíli všechno. Už tak mě teda zdržení tady té poslední knihy docela bolí ruka. A to jsem měla jenom jednu a ne dvě. Mám obě z knihovny půjčených dalších pár komiksů. A chtěla bych se vrátit i k nějaké manze, kterou jsem našla v krabici pod postelí. Takže zase bude určitě další komiksové video, už to nebude speciál. Ale budu se na vás těšit i u klasických knižních povídání, takže nezapomeňte dát like, odběr, najdete mě na Instagramu a vůbec budu se těšit zase příště. Ahoj!